Ahoj, já vás vítám u dnešního videjka ze Star Stable. Dneska tady mám pro vás Wintertag, do kterého mě zatagoval Nikolas, takže já mu strašně děkuju, protože je to videjko, který by mě samotnou třeba nenapadlo a už od pátku se na něj hrozně těším. A stejně tak jako Nikolas na konci zataguoval 3 lidi, tak stejně tak zataguju na konci 3 lidi já. No, já už to nebudu dál zdržovat a jdeme na to. Máme tady první otázku a tou je, jaký je tvůj nejoblíbenější vánoční film. Tak, můj nejoblíbenější vánoční film, já jsem boomer, takže je to taková ta česká klasika a tím jsou Pelíšky. Rozhodně na prvním místě Pelíšky. Bez Pelíšků já si Vánoce neumím představit, protože je to prostě taková ta klasika, u který jsme se vždycky strašně jako rodina nasmáli. A na druhém místě bych asi dala Popelku. Ačkoliv jsem v pubertě třeba Popelku naprosto nesnášela, protože mamča ji milovala. A vždycky, jakmile jsme ji dokoukali u nás na českých stanicích, tak my jsme tenkrát měli satelit, protože mamča vlastně kvůli tomu, že se chtěla zdokonalovat v italštině, protože měla vlastně přítele italského. Zároveň chtěla vlastně sledovat tu dění tam, takže sledovala ty italské noviny večerní. A takže jsme měli satelit a zjistili jsme, že o Vánocích dávají naši českou Popelku i na Němcích, protože ona, že jsou tam i němečtí herci. Takže jakmile vždycky skončila Popelka v české televizi, tak mamča přeštelovala ten satelit a koukali jsme na to ještě jednou, prostě v němčině. A já jsem to nenáviděla. Modlila jsem se, až bude konec. No ale později jsem potom na Popelku začala koukat takhle, nebo jakože ne, že bych ji sledovala pravidelně každý rok, nějak jakože by jsem si ji nutně šla pustit, ale když ji v té televizi chytnu, tak se na ní prostě podívám. Jo, ale každopádně na prvním místě jsou ty Pelíšky, protože ta Popelka v našem německém podání Popelka je v pohodě. Spíš ta macecha, ta v té německé verzi, když třeba rozdává příkazy, zní jak Hitloš. Já se omlouvám za skomoleninu, ale YouTube to jméno nemá rád a já se teda popravdě nedivím, takže jsem to musela takhle skomolit. Takže Pelíšky jsou takový, že se na ně kouknu vždycky, jo, prostě ty si pustím, i kdyby nevím co. Ale ta Popelka je taková, prostě když ji stihnu, tak se na ní kouknu, když ji nestihnu, tak se svět nezboří. A já mám pocit, že to strašně okecávám, Ježíši Kriste, doufám, že vám to nevadí. Máme tady druhou otázku. Co máš nejraději na zimě? Tak já mám na zimě takhle. Kdyby bylo několik let dozadu, tak bych řekla, že mám na zimě nejradši sníh. Jenže problém je v tom, že ten sníh už jako je tak strašně vzácný, že já už s ním v zimě ani nepočítám, což je prostě smutný, protože já miluju sníh. Ale tím, že ten sníh já zažiju za rok třeba jenom 2 dny a to je fakt jako vzácnost, tak spíš mám ráda takovou tu noční atmosféru. Vlastně v Německu se hodně trpí. Tady v Německu se hodně topí v krbech. A nebo jakože spíš přes noc, jo, přes den, když jsou lidi v práci, tak zapínají topení, ale přes noc, když přijdu domů, tak si udělají takovou tu atmosféru, zapálí si krby. A když jdete večer ven, tak ten zimní vzduch s tou vůní toho spáleného dřeva z těch krbů je něco naprosto úžasného. Já to strašně miluju. A ještě když se k tomu přidají vlastně kolem těch Vánoc do těch oken a všude možně ty světýlka, tak je to úplně neskutečný kombo, který já naprosto miluju. Máme tady třetí otázku a tou je, kdy naposledy si stavěla sněhuláka. Tak, jak už jsem říkala, sníh je strašně vzácný. No, já si pamatuju, že jsme nějaký rok stavěli z morčátka sněhuláky na zahradě a že tam strašně rychle roztály. Ale nevím, který to byl přesně rok, to bych fakt kecla, protože mám pocit, že loni jsme zrovna sníh nestihli. Protože mám pocit, že on napadl kolem 5. ráno, když jsem šla se napít, tak jsem viděla venku bílo. A než jsme se probudili, než jsem uvařila, než jsme se naobědvali, tak ono dopoledne svítilo sluníčko a vypadalo to venku, že je jaro. A než jsme jako se doprdelili ven, tak
to roztálo, takže z toho nic nebylo. Takže mám pocit, že v roce 2021 jsme stavili naposled sněhuláčky. Jdeme na čtvrtou otázku a tou je, jaké je tvé největší vánoční přání? Tak moje největší vánoční přání je, aby jsme byli všichni zdraví, protože to zdraví je to nejdůležitější, co může být, a abychom se zase ten příští rok sešli vlastně v tomhletom počtu, v jakém jsme vlastně letos. Máme tady pátou otázku a tou je, jaký je tvůj nejoblíbenější zimní kůň ve Star Stable Online. No tak, když to vezmu z magických koní, tak asi bych řekla, že ten Kátur a Srnka. Tady ty dva koníci jsou takový, jakože ta Srnka je fakt krásná, povedená. A ten Kátur je taky takový, je to prostě Islandík a on je takový miláček, že jo. A z těch jakoby klasických plemen, tak rozhodně Islandíci, protože prostě je miluju, oni jsou fakt skvělí. Šestá otázka, co si užíváš na Vánocích? No, tak já jako rodič si užívám hlavně tu dětskou radost pod tím stromečkem a potom takovou tu vánoční atmosféru, kdy jsme vlastně všichni po kopě. Sejdeme se u toho stolu, u té štědrovečerní tabule a teď tak jako v klidu jíme, za náma ten stromeček, že jo, pod ním ty dárky, takže to je takový asi jako úplně nejhezčí. Sedmá otázka, jaký je tvůj nejlepší zimní nápoj? No, tak za mě rozhodně horká čokoláda. Horká čokoláda je nápoj, který já můžu pít i v létě a vůbec mi nevadí, jakože je horko. Já si dám horkou čokoládu v jakýmkoliv roční období a potom asi čaj, protože já jsem hodně čajíčkovej typ a dám si teda i svařák, ale já nejsem moc na alkohol, já nemám ráda moc alkohol, mě moc nechutná, takže ten svařák já si spíš dám na těch vánočních trzích. Ale když si ho dám doma, tak mě to prostě nechutná, protože já na těch vánočních trzích já ho srkám, že jo, rychle, protože se chci zahřát, ale doma já si to chci vychutnávat, srkám pomalu a strašně rychle to chladne a mě to studeně nechutná. Takže si ho furt přihřejvám a mě to prostě nebaví, já nejsem schopná ho vychutnat, takže za mě rozhodně takhle jako horká čokoláda a čajíček. Osmá a předposlední otázka, jaké je tvoje nejoblíbenější vánoční cukroví? Jo, ano. Jaké je tvé nejoblíbenější vánoční cukroví? Tak, moje nejoblíbenější vánoční cukroví, já teď přemýšlím, těch druhů je strašně moc a já zase nevím prostě jaký. Asi vanilkový rohlíčky, protože já mám strašně dobrý vanilkový rohlíčky, ale mě hrozně nebaví se s nima trcat. Já nemám ráda velký vanilkový rohlíčky, já musím mít fakt jako takový ty malinkatý droboučky a ono to je strašná piplačka, mě to nebaví to dělat. Mám samozřejmě ráda i perničky, mám samozřejmě ráda i linecký, ale ty vanilkový rohlíčky, já nevím. A já jsem je dřív nemusela tolik, ale prostě teďkom posledních pár let je fakt jako miluju a můžu se jima utlouct. Poslední otázka, těšíš se na Vánoce? No tak já jakožto hospodyně se na Vánoce absolutně netěším, protože pro mě je to strašný stres. Uklízet, péct, vařit, zdobit, je to prostě něco, co já nesnáším. Já mám každý rok stres, já nevím prostě proč. Já jsem to okoukala u mamči, okoukala jsem to u babičky, že prostě vždycky všechno chtěli mít dokonalý, načančaný. A já prostě se snažím vždycky taky takhle o to. Vlastně přitom je to úplně zbytečný, všechno nic nejde. Jsou to prostě Vánoce, jsme na ně sami, jsme vždycky jako, nemáme žádný návštěvy na ně, že jo. Takže proč bych měla sakra šílet s úklidem a proč bych to měla mít sakra tak načančaný, když stejně u toho stolu ty děti stejně rozlijou ten džus. To je prostě naše tradice, naše jako vánoční tradice u štědrovečerního stolu je rozlejvání džusu. Jo, od prvního roku našich dětí se rozlejvá pravidelně džus. Když se to nepodaří dětem, jo, když zrovna jako výjimečně to zvládnou, tak ho rozleju buď já, anebo Danko. Takže tak, jo, nevím, proč se s tím uklidem prostě tak strašně to, když to stejně tam pak všechno zlejeme tím džusem a nevím, fakt nevím. Dokud si neusednu k té štědrovečerní tabuli, k tomu salátu a k tomu řízku, tak já jsem ve stresu, já to nenávidím, ale pak jak usednu, vezmu do ruky ten příbor a naberu na tu vidličku ten salát,
tak veškerý stres opadne a jsem šťastná. To by bylo z dnešního videa všechno. Já jsem se ho strašně užila, takže ještě jednou děkuji Nikolasovi za označení. A samozřejmě, kdybyste chtěli vidět Nikolasovo videjko, tak najdete odkaz na jeho kanál v popisku videa. Na závěr v outru vám dám ještě i přímo konkrétně tohleto videjko. A stejně tak jako Nikolas, tak já bych chtěla na závěr označit 3 další lidičky, od kterých bych toto videjko ráda viděla. A tím je Lenci. Dále Amandleus. Já se Lenci omlouvám, vím, že chtěla Mandly označit, když jsme se o tom bavili, ale mě vůbec nikdo jiný nenapadá teďko. Mě fakt jako nikdo jiný nenapadá. A jako třetí bych chtěla tohleto videjko vidět od naší babči Karin, takže já doufám, že holky videjko natočí. Samozřejmě, pokud nebudou chtít, není to, je to na nich, jo. Pokud budou chtít, tak ho natočí, pokud nebudou chtít, tak to nebudou natáčet. Ale já bych to ráda viděla. No a pokud se na tohleto videjko dívá někdo, kdo má taky kanál a chtěl by to videjko taky natočit, tak samozřejmě můžete a klidně mě tam i označte, já se na to ráda podívám. A pokud nemáte kanál a chtěli byste se i tak zapojit, tak budu ráda, když se zapojíte do komentářů. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi zanecháte like. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, budu ráda, když mi tam necháte odběr. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!